Zdravíčko lidičky, krásné raňko, odpoledne nebo večer, kdykoliv se koukáte. Tady je Prája a já vás vítám u dalšího dílu Let's Play Hard Gold. Dámy a pánové, čís, se na vás úplně mega moc těšila a já taky. No a kde jsme to skončili? Malá rekapitulace. Měli jsme duší startery, vybrali jsme ledového dušího startera, pleskáme to tady úplně hrozně, poznali jsme našeho rivala Květu, no a dostali jsme se tady do Sprout Tower, protože Falkner, což je první gym leader, chybí. Tak snad ho najdem. No ale prvně si tady potřebuji pročíst vaše komentáře. Já už jsem je teda hodně z nich jsem četl, ale kdybyste viděli moje upozornění, jo, já to vyklíruju, všem odepíšu, všechno si přečtu za půl hodiny. Zase máš tady 10 nových komentářů. Snažím se reagovat úplně na každýho a tady hnedka vidím jméno Štefan nebo Křemílek s 13 lajkama, absolutní topovečka. A jenom si to tady všechno projedu, ať vím, co jste si pro mě přichystali. Teď se tady musíme probojovat ve Sprout Tower. Bude to úplně extrémně jednoduchý. No, ale já jsem vám sliboval, že si chytíme i Ghastlyho. Tak jsem trošku studoval, kde se Ghastly dá sehnat a je to přesně tak, jak jsem si myslel a jak jsem si pamatoval. Ghastly se objevuje ve Sprout Tower, tady, jak tu jsou Ratatouille a tak dále, tak je tady samozřejmě i Ghastly, ale jenom v noci. No a já teda v noci moc nenatáčím, takže budu muset nějak na fake to zapnout i večer, běhnout tam, oh my god, level 11, a chytit si jednoho Ghastlyho. A když jsme u toho teda, co byste si přáli, abych chtěl, tak jako hodně lidí, a já to vždycky budu tak jako brát, když si spoustu lidí bude přát jakoby jednu věc, tak to samozřejmě tak bude. No a spoustu lidí mi píšete, Prájo, chyt si Hopipa. Dáváte mi tam jména na Hopipa a tak dále a Hopip zní absolutně mega hustě. Jestli si pamatujete ještě před asi 5 lety, jak jsme měli naše první video z obrovského pokémonního šampionátu, kde jsem hrál svoje pampelišky. Takže Hopip si myslím, že je úplně jako mega cool nápad. Hodně si píšete o Heracrosse, který se mi taky mega líbí. Dost jsem tam četl ještě zmínky o Zubatovi, Akrobatovi a tak dále. A o Umbreonovi v Golden Road City, prý Eevee. A že bych měl hrát Nidorana. Což si myslím, že je taky docela hustý, protože všichni víte, že Nidoran je můj oblíbenec. A já jsem ho v žádným Let's Play ještě neměl. Tak teďka jako, a možná ještě nechám na vás zase, chceme Nidorana holku nebo Nidorana kluka, že jo? No a právě tady, co se týče těch Nidoranů, tak jste mi dali radu, že, počkej, ať to neříkám, jste mi dali radu, Vevis mi dal radu, a to, že když budu mamce posílat penízky, tak ona mi je ušetří a potom mi pošle Moonstone. Takže se vrátíme celou cestu, aby jsme měli Moonstones. Tak, stařec, co tady stařec vykládá? Ukázal si, co je v tobě. A to, co je v tobě, je fakt dobrý. Vem si tady tohleto témko, no, ale měl by se víc starat o své pokémony. Ty se k ním chováš moc škaredě, si na ně moc tvrdý. Pamatuj si, pokémoni nejsou žádný nástroj války. Květo, čist? Prý říká si, že je to ten stařec nebo stařešina, ale na mě prostě nemá. Měl by si být hodnej na svoje pokémony, ani mě nedokázal porazit. Prostě víš co, frajer chce jenom silný pokémony a na ničem jinečím mu nezáleží. Květa použil escape rope, on se mnou nebude ani... Květa je posera, hashtag Květa je posera. Co tam dostaneme za témko? Kat dostaneme? Možná? Či je starý? Je velmi dobře, že jsi tady přišel. Sprout Tower je krásné místo na trénink. Tak, teďka přichází finální test. Na
Naklepeme dětka nebo dědek naklepe nás? Kámo, jestli budeš mít byl Sprout tam, tak asi naklepu na tebe. Ale úplně jako jednoduše, o, level 12, naučíme se nějaký nový útok. Ne, škoda. No, co jsem to chtěl říct, s těma Bellsproutama, taky se mi hodně psali, jako jo, Bellsprout zní cool, chyt si Bellsprouta, dej mu jméno Arpody, protože vypadá jak Arpody a tak dále, nebojte, četl jsem to fakt úplně všechno. No a největší dojem je, že ten Bellsprout není tady, takže já kdybych se nepřipravil, tak bych tady běhal jak blbec a žádný by se nepobjevil. Ten je venku. Ale co je ještě hustý, je, že na těch prvních cestičkách má v noci 20 nebo 30% šanci na to, že se spavne špínarak. A špínaraka jste taky zmiňovali a mně se špínarak úplně mega líbí jako docela dobrý nápad. Protože jak jsem ho hrál na vlastním Game Boy, jsem hrál Pokémon Silver ještě nedávno, tak jsem tam měl právě špínaraka. A on v originálním Pokémon Silver má divnou barvu a vypadá jako shiny. Sice je ten Pokémon úplně na nic, úplně na hovno, ale bylo by to hustý. Takže jako taková parta, my jsme úplně jako broučí trenéři, broučí travní trenéři, možná ještě Poison, protože jste mi psali i o Weezinga. A do toho náhodně jeden prostě čičís. Výborná práce, no ten Hotwood mi dal zabrat, jako uspát, confuse, všechno, ale byl si elegantní. Děkuji, já jsem taky flamboyantní, víš? Dej, co mi dáš? Flash, ok. Teďka za Falknerem, ale prvně musíme zajít za mamou, protože chceme ten Moonstone. Dar! Mamo, jsem doma, jsem tu zpět. Mám takový pocit, že jsem ti možná mohl jenom zavolat, viď? No jo, vítej doma. Tvůj pokoj je pěkně čistý a uklízený. A nebo je to o penězích? Ano, chci ukládat nějaké peníze. Tak jo, mamo. Ale ten Moonstone, jo? Je ti jasný. Jenom se mi fakt asi mohl zavolat, no. Tak, běžíme zase zpátky a jdeme si pro Bellsprouta. Jestli mě tady nebudou holubové zdržovat. Oh, wait. Level 13? Čiči se chce něco naučit, Icy Wind, OK, to vypadá dobře. Tak zapomenem Lír. Lír je takový docela na něco, myslím, snižuje útok od nepřátelského Pokémona. Double Team je dobrý, ten nám dává možnost se vyhýbat, ale Lír, ne. Jinak tady je ještě tahleta jeskyně. A tady by mohly být taky zajímavý Pokémoni. Třeba by tady mohl být a takovej Zubat, že? Který ho jste psali. Ej, je to Zubat? Oh no. Jenom Geodude? OK, jak v jeskyni, ve který nejsou Zubati? Bo možná tu jsou, ale že na mě nevyskočil hnedka. Úplně what? Kámo, sice Golem by byl taky úplně hustý, kdyby nebyl jenom za trade. Ale tak jako co, Zubati nejsou, jo? Zubatý? Není. Tak nic no. Tak, a teďka prej 30%. Tak kde je? Tak nebude Bellsprout. Tak za chvilku bude Bellsprout. Teďka si to tady musíme rozdat s nějakým trenérem brouků. Což je vtipný s těma broukama, že v Soul Silveru je tady na začátku Vidlák a v Hard Gold tady máme Caterpie. Oh, je tady! První chlapák, tak jo, ale jak ho nesundáme na jednu ránu, no to nedáme, my cokoliv na něho použijeme, tak nepřežije. Tak zkusíme jeden míček, máme jich 6, pěkně. 1, 2, 3, dobrý jak cip. Máme prvního pokeše do party, kámo Bellsprout, to bude úplně sexy, Victory Bell, víš co. Máme můj jméno? Dáme můj jméno. A tady máme ale od Krasuse jméno Štefan se 2 lajkama, ale potom tady ještě jméno od Surana se 13 lajkama. Jméno Štefán nebo Křemínek. Tak já si myslím, že dámy a pánové, mít Štefana Bellsprouta je docela hustý. Takže děkujeme za jméno a Štefane, vítej do party. Co kdybychom tě trošku provětrali, co Štefáne? Má vůbec nějaký útok Štefán?
No, kde máš útoky? Wine Whip a Wine Whip je ale mega dobrý útok. Ale víte co? My bychom ho mohli provětrat na těch geodudech. No tak vy byste se tady mlátili hodinu, ty kokos, to je damage. Ježišimare, jak je fajn Štefan za náma. Ty vole, to je borec, kámo, já to úplně zbožňuju, jak za to ti pokeší chodí, fakt to úplně zbožňuju. Štefane, zvládneš geoduda level 2? Mohl bys, viď? Tak Štefane, ty vole, teď je tady ten subat, když potřebuju, kámo, what the hell, když ještě level 4. Uděláš něco, Štefane? Zubat použil Leech Life? No, dobře, teda. A mám si ho teda chytit toho Zubata? Jako zmiňovali jste chyt si Zubata a kámo, tady může být krobat. Hele, dáme mu jeden míče, uvidíme. Je to holka, je to zubatice. Nechám se překvapit. Jedna, dva a traja. Zubatý. Nechce. Tak, když nechce, když tak to nechám na vás, můžete jako se do příští epizodky vyjádřit, jestli chceme zubatý, nebo nechceme zubatý. Tak, Štefane, ukaž se, co ten tvůj Wine Whip? No dobrý, kámo, na to, že ještě větší level než ty. Wow, level 4, nice. Tak, trénink montáž, 3, 2, 1, jdeme do toho. Tak, level 7 a dokonce se chce naučit Growth, to je myslím hrozně dobrý buffovací útok. No ale už mu dochází útoky, tak pojďme na Falknera. Tak, to jsem zvědavej, hlavně jsem zvědavej, jestli budeme vůbec potřebovat pomoc od Štefána. Jako, asi ne, no, protože ho tam hodíme a první pták udělá jako klov a Štefan půjde žrát hlínu, že? Ale... No, nevím, co máš, Spearow, tyjo, proč jsem věděl, že tam bude Spearow? Level 9, a kámo to nesvládneš, ty dostaneš jednu pecku a jdeš rád hlínu. Tak, čičis. Piu, piu. Easy peasy. Hele, jo, easy peasy. Dobrý, super efektivné to je. Bellsprout taky dostal nějaký zkušenosti. Dobrý den. Tak, hele, level 7, já vím, je to jednoduchý, ale radši mě. O, Štefan level 8, ty vole, ten valí s těma expama, kámo, to je úplně šílený. No, možná tady tohle to bude až moc velký přejezd. Ale, já jsem Falkner, the Violet Sith Gym Leader. Lidé říkají, že můžeš zastřihnout flying Pokémonů křídla. With jolt of electricity. Jo, takže prostě můžeš seknout ptáka elektrikou, ale my elektriku nemáme. Ale nedovolím žádné takové sprostosti na ptačí Pokémony. Ukážu ti sílu magnifikantních fly Pokémonů. No jo, tak si ukáž, ty máš Pidgeota, viď? Máš Hudhuta a Pidgeota, jestli se nepletu? Ne, ok, že máš Pidgeota. Jo, to jsem totiž někde četl, že... by bylo mega cool jako poměnit těm gym leaderům Pokémony, že třeba Falkner by byl absolutně epický a není důvod, proč to nemá, že by měl být Noctowl, s čímž já prostě souhlasím. Noctowl je Pokémon, který se tady objevuje ze začátku, prostě furt, a není jako jediný důvod, proč by ho nemohl mít, protože tady jako tvojeho Pidgeyho mu trošku zastřihnu ty křídelka, víš co? Ale tak jako, nechci tě provokovat, no. Štefan 52 expo, čiči stež, místo toho má Pidgeota. Kámo, jsme v Gen 2 a první gym leader má Pidgeo a Pidgeota. P. Asi dobrý, no. Takl? Uf, ale docela to začíná bolet. Čičiš! Piu. Ty za nedal ani na jednu ránu! Ty vole, my teďka dostaneme nějaký quick attack a on nám zastřihne křídilka. Můžem pořád lítat. No jo, můžeš, tak vítej. Tak ne, tak seš pomalej, starý. Nevím, co jsi udělal, neřekl bych, že teda čičky si je tak jako mega rychlá, ale... Tak, nashledanou, ani jsem to nedopověděl. Level 14, nice, Icy Wind je brutální raketa.
Takže já si myslím... No jo, prý si to pochopil. Takže dámy a pánové, Praja porazil Falknera. Teďka uděláme malý flashback, jestli si pamatujete. To bylo snad poprvé, co jsem na YouTube udělal dub a naposled. Přesně u Falknera v Soul Silveru. Tak, tady máš zefírní odznak. Zefírový odznak? Zefírový odznak. Děkuju. Tohle to bylo úplně jasný, že to bude přejet, že jo? Co se budeme srát? Jdeme dál. A můžeme použít Rocksmash. Kdybychom ho měli. Místo toho jsme dostali TM51. Instantly Learn Move, tady tohle to je růst, jo. Víte, co je růst? Jako v angličtině. Třeba já jsem to měl na jedných zkouškách, že tam bylo něco, kámo, jak hnízdí kolibříci. A tam máš totiž spoustu výrazů v angličtině pro jakoby to, když ptáci spí. Máš hnízdit a vlastně ani nevím, jaký další slova by tam byly. Počkej, prvně profesor Elm, dobře. A máš vejco, jasně, a mám si ho vyzvenout, fajn. Ne, mámo, to by jsem volat nechtěl. No a v té angličtině máš tam teda jako výrazy typu perch, růst a ještě něco tam je. A teďka tam bylo něco takového právě jako roosting, perching, no je jako masakr. Tak, ale tady je ten borec, co mi dá to vejce, viď? No jo, long time no see, čekal jsem na tebe. Tady tohle to máš od profesora Elma. Tak jo, tak děkujeme teda za vajíčko. To Gepiho jste nikdo nenapsali, že bychom chtěli, takže jako to Gepi půjde do PC, víš co, to radši místo něho dám toho zubata. Tak, naschle. No a my teďka máme cestu do nekonečna a ještě dál a tam v ještě dál jsme chytili v Soul Silveru Josefa. Oh my, to vejce musí být, co musí být? Tvoje vejce, ne? Ty si ho dostal od mistra Pokémona, že jo, profesor Elm, a potom profesor Elm ho dal tobě. No jo, už to chápu. No jo, to vejce je teda velmi, velmi vzácné. Prosím, postarej se o něho pro mě? Takže to je tvoje vejce? Já se teda taky otočím, kdybych neměl sluchátka, ale nechápu, kámo, what? Dobře, takže baba ho dal mistra Pokémonovi, mistr Pokémon ho dal Elmovi, Elm ho dal Prájovi a Práje ho zahodí do PC. Výborně. Jsem rád, že jsme se pochopili a teďka... Rakety, bomby, pecky, kterým směrem? Tu ne. Tady jsou unknownové, že? Mrkneme se po nějakém? Tak se nekouknem po nějakém. Priněsu. Třeba tady? Dobrý den. O, tady něco je, dívej. What is this? Ten bordel neuklízený? Ne, to je Štefan. Cože? Kámo, Štefan na mě štěká? Tak what? To jsme si nedomluvili, kámo. Štefane, ale obdivuju tvoji... Pusinku, že mě štěká. Dobře, no, tady ty tajemství Runes of Alf budou teda asi odhaleny později, to přece víme. No a teďka, pokud se nepletu, tady na téhletý cestě jsme poprvé potkali přesně v téhletý trávě, nebo možná v té trávě o trošku níž, jsme potkali poprvé Josefa. Houbím, kámo! Cože? Ty kokozo, pipák? Toho jste všichni chtěli? A já tež v podstatě jako... Pompelišku si rád dám. Kámo, ale máme nějak... Budeme mít moc gras Pokémonů. A ještě ty se mi budeš furt léčit, Synthetis, no to je... Fajn, dívej, a co teďka tady budeme dělat? Nic, on se polečí. Oh, God. Dobře no, tak po tobě pleskneme. Kámo, jeden míček. Protože tebe chcou. Kámo. Hopi? Jako docela jako hustý pigro. Jenomže to nemůžeme mít Victory Bella i Hopipa. Potom bude muset udělat nějaký hlasování. A nechce se nechat chytit. To bude nějaký dobrý borec. No, spíš borka, jak na to koukám. Poslední dva míčky. Kamoško. Nebuď, nedělej. Pojď, kom tu papa. Naschle. Yes, ale teď musíme dát jméno. Pro holku. God damn it. Ale
Vy mě tady furt provokujete s jedním jménem, který já teda dávat jako nebudu. Ale vy víte, který jméno tady jako zmiňuji, jo? Jenomže ono má hodně lajků, viď? Má dokonce 19 lajků. A je velmi blízko spojený s Josefem. A vzhledem, že to je holka, tak by to mohla být naše česká holka, to znamená, že to bude se S, protože Josef byl ze Z, tohle to je slečna, tak to bude Josefína. Čekaj, píše se Josefína vůbec i česky ze S? Protože jo, Josef byl Slovák, to všichni víte, proto byl Josef ze Z. Wait. A jo, fakt, Josefína. Kámo, tak to bude Josefína. To bude nejvíc epic. A neříkejte, že vás nepozouchám, no? Co dělám to jenom kvůli vašim návrhům. Takže Josefína. A vejde se, naštěstí se vejde. Jo, tady můžu mít takový dlouhý jméno a rival se mi nevlezl ani jako Květoslav. Ale já si myslím, že jsem vás zase trošku dostal a Josefína bude úplně nejvíc hustá, kámo, cože? Ukaž se, Josefíno, sumary, umíš něco? Splash a syntetis. Výborně, Josefína nemá jediný útok, ale myslím si, že je absolutně krásný na místě, kde jsme chytili Josefa, chytit Josefínu. To je absolutně úžasný. Kámo, dívej na to. No není to krásný? Je to mega hezký. Josefíno, počkej, kam jsi mi uletěla? Stůj trošku. Josefíno, ty jsi hustá. Ty jsi fakt jako hustá, mega moc. Tak jdeme dál. První trenér, kam spěcháš? Máš docela dobrý pokémony. You gave them around Violet City. No trénoval jsem kolem Violet City, jasně. No a Vigimu bylo taky jako super. Jo, suvenýr dostanu a vylepšuje to grass type. Že jsme dostali zázračné semínko, jo? Tak to bychom hnedka mohli dát Josefíně. Tak, máš zázračné semínko, ale teď tě ještě musíme naučit nějaký útok. Dobrý den. Ojojojojojoj, rybář, který nemá Magikarpy? Tak, to je ale trošku crazy. Ale Polivaga se taky zmiňoval, že bych mohl hrát a to bych fakt jako mohl, no. Protože to je mega cool Pokémon, co se dvakrát vyvíjí. A já jsem ho ještě nikdy nehrál, ale kde ho seženu? A proč vydává furt hypnozis, kámo? Josefína level 7, je to Tail Whip. Josefína se naučí nový útok, který nedělá zranění. Super, Štefane, co ty, naučíš se tež něco? Štefana to sere. Výborně, pořešeno. Nádhera, pojď level 10. Uf, to jsou hity. To jsou hity. Josefína vyrostla na level 8. Furt nic, furt žádný útok? Já jim. Však co? Až bude mít posledního Pokémona, a to bude Josefína, a řekne mi, hele, já se na něho můžu jenom usmát, nebo si dát syntézy. Syntézy? A nevím, ale teďka koukám, že vypadá hrozně cute, jak vítá s náma. Až to bude celý jump lab, to chci vidět. To chci fakt vidět. Josefína level 9. Furt žádný útok? Do prčice, ale musím vám říct, Štefan si to tady věskní, mega užívá, kámo. Trenér s Onyxem, Štefan. Figo tam. Tak mu. Trošku ty jeho kamenný kulky po fondliu. Kámo, Johnny the Beast? Fakt? To tebe bych si teďka taky chytnul hned. Nahned, kámo. Víš co, já ti dám. Jako já tě, nemůžu tě hrát v partě. Podle pravidel našich let spolu nemůžeme hrát Pokémona, kterého jsme už hráli. Ale dám ti jeden míček. Klidně tě hodím do PC, ale víš co, budeš Johnny Junior, JJ. Oh my god, on se chytnul na ten jeden míček, goddammit. Takový úžasný Pokémon, do prdele, no Johnny the Beast. Tak tady si dovolím, protože to je Pokémon, kterého teda bychom neměli hrát, tak mu dám teda jenom, to je Johnny Junior.
Takže to bude JJ. Kámo, JJ. Do prčic! Senčru, to je tak dobrý pokeš. Vy to víte, jak ho zbožiju. Josefina level 10. Josefina se naučila konečně nějaký útok. Je to tak! Josefina bude dobrá. Tak, Geodude další, jo? Hele. Klidu. Level 12, Štefane, něco zajímavého. Na kterým levelu ty se vyvíjíš? To bude tak 16, 17, 18? Štefan se naučil dokonce Sleep Powder, jo, na levelu 13. OK. No, my už jsme samozřejmě prošli tu jeskyni. A jasně, ty mi chci zavolat, viď? No, tak pojď, tak si zavoláme. No a tady, pokud se nepletu, právě před náma je sloupoučí studna. A sloupouka jste taky zmiňovali v komentářích. A já jsem říkal, že by bylo mega hustý, nejenom teda mít sloupouka, ale mít sloukinga. Jenomže Slowking je zase trade evoluce, tak nevím, jestli to zvládne. No jo, počkej, co se to tady děje? On se vlastně Team Rocket rozpadl a teďka se vrátili, protože chtějí jako znovu najít Giovanniho, že? No jo, dost mluvení. Shut up and beat it. Beat it. OK, dobré, kao. Klidu. Co mi řekneš? Nic se tady neděje, všechno je v pohodě, já tady jenom stojím, aby tam někdo nedošel. Am I not a good Samaritan? To mi připomíná, to byl nějaký film, ne? Samaritan. Myslím, Bruce Willis hrál. A neviděl jsem to. Tady je hnedka Bugsy. A jestli mě Bugsy dovolí do jejího gymu, bez toho, aniž bychom museli vyřešit tu sloupoučí studnu, tak si myslím, že by to bylo mega hustý. Jenomže já mám taky takový pocit, že mě tam nepustí. Nevadí, no. Ale headbutt nemáme. Ono se dá nějak, teoreticky, tady na těch stromech, on do nich se dá třísknout. Jo. A z nich může spadnout nějaký cool Pokémon. První teda cool Pokémon, který mě napadl, tak je Šiška, Pankou. Jenomže, tam by možná mohl být i Heracross. A schválně to zkusím zjistit. No, tak jsem nad tím trošku faral. A doopravdy Heracross se dá získat už tady. On je na stromech, ale aby jsme ho z toho stromu dostali dolů, tak musíme mít headbutt. A headbutt nemáme. Ale my ho můžeme získat tím, že chytíme sloupouka a vytrénujeme ho na level 25. Vzhledem tomu, že Chichis má teďka level 14, tak je to docela šílený. Ale teoreticky se to dá, ale mám takový pocit, že to grindit nechci. No a tam furt stojí ten raketák, tak já nevím, mám jí dál, nemám jí dál? Já jsem měl takový pocit, že do Ilex Forestu mě to vůbec nemá pustit, jako mezi náma. What? Můžeme jít dál i bez toho, aniž bychom utáhli beč. Oj, ne to pot. A tady je palec v tomhletom lese. No jo, a Josefina teda dívejte se na to, snaží se s ním takhle, ale moc jí to nejde, kámošce, no. Jakože, fuf. No nic, my tady potom budeme honit toho blbýho hluba, že? S kým musíme pokecat, aby nás pustil do té studny? S Kurtem, viď? Čau, Kurte, kdo seš? Já jsem Praha, kdo seš ty, kámo? You want me to make some balls? Chceš udělat nějaký koule? No. Žádný koule ti neudělám. Znáš Team Rocket? Ha! Nevadí, já ti to řeknu tak jako tak. Team Rocket je zlý gang, kámo! Který dělá špinavou práci. A prý se rozpadli před 3 lety. Ale furt tu jsou. Usekávej sloupoukům voc asi. A prodávaj. Dám jim lehci v bolesti. Hang on, sloupouku, vydrž sloupouku, Kurt jde. Tak Kurt jde a právě jde s ním. By the way, začíná už nám tady noc, to je možná na čase chytit špíneraka. Tak co, Kurte? Kurt už je tady vyhnal. Jdeme zachránit sloupouky. Bráško, už jdu! Tak, dobrý den, je někdo doma? Ten obrazek je krásný, kámo. Ten je fakt nádherný.
Kurte, what's happening? Co se děje? Ty jsi spadl a poranil jsi znovu a musím to odrobit za tebe, že? No jo, ty jsi křičel na toho raketáka venku a on se schoval. No jo, ale potom jsem spadl do studny, no jo. Spadl jsem na záda a nemůžu se hýbat. No jo. Takže, dobře, takže Kurt místo toho, abych chtěl pomoct, tak tady asi jako zůstane ležet ve vodě, ve studně. Super. Ale já jim musím landat za něho. Proč mám takový pocit, že ty kecáš, kámo? Dobrý den. No jo, já jsem hlídal a potom na mě starý Kurt zavolal, zařval. Tak jsem se schoval. Kámo, ty dialogy mě nepřestanou bavit. Na něho zařval starý chlap, tak se šel schovat, no božinku. Jo, takhle. Hele, myslím si, že s tebou uděláme rychlej proces. Čičis! Nandej mu! Čičis level 15. Ratatis. Piu! Piu! Beetle! Dobré. A Jesse, James? Ty budeš Jesse, viď? Máme přestat jim brát bocasy? Cože? Ty chceš, aby jsme neposlechli našeho nadřízeného? Budeš nás muset porazit asi všechny. Dobře, jak si přeješ? No, Jesse, se Zubatem, já tady s Josefínou. Co budu dělat s Josefínou? To by bylo na 3 hodiny tady tenhle ten fight, bo Josefína nedělá nic, Zubat nedělá nic a tak bychom se na sebe koukali. Což mi připomíná ten battle, víš co, těch metapodů úplně. Metapode Harden. Chichis, Icy Wind. Pořešené. Naschle, Josefina level 12, lepší útok. Poison powder, Josefina už začíná mít svoje prášky. Jako prášky. Jako jedový prášky, chápeš? Powder, je to prášek. Powder je prášek, to je anglicky to slovo. Forget move. Tak, prosím, zapomeň splash, jo? To je takový... Co dělá ten útok? Nic. A tak začal náš příběh. Josefíny druhé. Hashtag Josefína de druhá. Ježišmarja, kámo, Ekans? Ekans je tady prýtež v trávě někde venku. Ale nemůže mít všechny grass, poison, bad pokémony. Nebo můžem? Že bych to hrál tady tenhle ten let's play jako bug catcher? Zahodil Josefínu. Ne, Josefínu bych si nechal. Ona to tam není tak chyba. Josefínu bych si nechal. By musela Chichis jít pryč, musel by Štefan jít pryč, musela by Josefína jít pryč. To není dobrý, nemůžeme být bug trainer, ale mohli bychom být nějaký poison trainer, taky nemůžeme být. Protože Josefína není poison. Nevím, prostě víte co, tady tenhle ten můj oblíbený mix, grass, poison, bug. Štefane, snaž se. Ne. Prostě ne. Budeš to muset Josefíno dodělat. Poison sting, to na mě nefunguje. Josefína začíná dávat bomby. Kámo, 145 expiku. Škoda. Jo, jinak tady může být Slowpoke. Možná teda potom, až je tady vyženem. Ale má jen 15% na to, aby se tady objevil. Dobrý den. Máme přestat brát Slowpoučí ocasy? Kdybychom tě poslouchali, tým Rocket a jejich reputace by byla u konce, kámo. Já si jdu pro čokoládu. Mě to kecání o těch sloboučích ocasech úplně hlad udělal. Johnny the Beast? Sám sundal Ratatu. Josefina mu k tomu vůbec nepomáhala. A já jsem ho nechtěl hrát. A ta hra se píše sama, viď? Ale ne, nemůžeme být maximálně ho vyvinem. Fakt. JG level 7, už to začínám. Sandatak, to by nebyl Sanctuary, aby neměl Sandatak, viď?
Tak a další zubatý, zubatý. Tak, teďka Slowpoke si v pohodě. Slowpoke, který nemá ocas. Oh, má to zprávu, chci si ji přečíst. No jasné, co má u sebe Slowpoke za zprávu. Be good and look after the house with Grandpa and Slowpoke. Buď hodná a starej se o dům. Mám tě rád, táta. What? Proton, co to tady máme? Tak Protone, já ti povím, co to tady máme. Máš tady pěkně nasranou čičís před sebou. Pravo kousek. Pravo, ale. Ukážu na ní? Tam je čičís. Já jsem často nazýván nejděsivější a nejkrutější týpek v týmu Rocket. Fakt tě varuju, aby si nás narušil. Proto ne, jestli jsi ten nejděsivější týpek, tak to bude možná proto, že vypadáš jak klaun. Vysvětlili jsme si to, jo? Takže teďka ty děsivej týpku. Tady dostaneš jeden větrik. Naschled? Naschled, starý. Tak, dobré. Čičí 91 zkušeností, to beru. Koffing, to už začíná být zajímavý. Ale jenom koffing? Jenom koffing a jako zubat? No dobré. It doesn't matter where you go, there's always someone who doesn't agree with us. Tak když řešíš kámo Slowpokeový ocas, tak se nejvíš, že s tebou lidi nesouhlasí. Představ si to, vžij se do té situace, kdybych já přišel a tobě řezal ocas. By se ti taky nelíbilo. Fakt neskutečný ty lidi dneska. Já jsem mu chtěl narvat sníh do papule a on se vyhnul. Ale počkej, já tě tak zasněžím, že to nepopopíš. Ale rob čičis, nebo tady cítrk na ten poison. A jako JJ nás nezachrání. Kámo, ještě jsi se netrefil, protože ten poison docela bolí. Viď? Are you serious? To jsi tady přišel a myslel si, že nás zaženeš? Naschle. Děkuji. No a teďka tady bude velký halový, týpek tady začne ještě plakat nejvíc. Level 16. Škoda, že vím, že se nemůže vyvinout zatím, no. Vždycky jako na toho level 16 čekáš tu první evoluci. Tak. Team Rocket se doopravdy rozpadnul před 3 lety, ale následujeme jeho tradici a aktivity v podzemí. No, malé překážky jako ty nebudou velký problém pro naši misi. Radím ti, boj se toho, co má přijít. Ježiš, kdo to je? Kurt? Ne, ty nejsi Kurt. Jo, jsi to... Zrovna jak jsem to tady dorobil, tak se ti najednou ulevilo, že? Zadička v klidu? Jsi v pohodě, jo? Záda dobrý. Jo, dobrý, no, už mi to říká. Moje záda jsou lepší. Tak, vypadneme. A dívej tam Slowpoke. Kurt, hej JP, jsi dopravnický hrdina. A jak jsem zmiňoval, tím Rocket byl rozložen před 3 lety týpkem, který se jmenoval Red. No jo, a vrátili se. Hele, ten lore prostě kontinuální, aspoň tady jde vidět, že nějaký příběh, víš, ve Scarlet a Violet úplně zapomněli, že nějaký Red existuje. No nic, já vím, ty mi chceš udělat koule, já tomu rozumím a dostali jsme fastball. Tak legendyme, já do další epizody si přichystám jednu věc. A to? Jo, počkej, dcerka mi dá ještě číslo na dětka, jasně. A to, že najdeme Slowpoke, jo? A vy máte jediný úkol společně se domluvit, jak se bude Slowpoke jmenovat a vymyslet, jak z něho uděláme Slowkinga. Jo. No a mezi tím já musím vymyslet, jak získáme ten headbutt, protože jestli Heracross už může být tady, tak ho chcu. A vy taky, co jsem teda pochopil. Slowpoke, nazdar, už veselý, 3. A Jon, zívnul si, ty vole, tebe chcou, kámo. To je krásný, kámo, tady ten Slowpoke well art, ten je fakt dobrý, ten použiju na náhleďák. A teďka, jsou tu? Hoši, je někdo doma? Slowpoke, dobrý den. Neříkej, že nikdo není doma, ne? A? Zubat. 12% nebo kolik? Tak jdeme hledat. Josefina už sundala jednoho svého zubata. Tak uvidíme, jestli se jí podaří sundat druhého, ale si mi vyčívají filmakoliv a dávanem, co nevidím. Ale cílem je teďka sehnat jednoho Slowpoke. Výborně, Josefina to zvládla ze 3 životama. Where is Slowpoke?
Je tady. A je to další žena. Dámy a pánové, víte, co máte udělat. No, a my, teda než se rozloučíme, pojďme na komentář dne. A jako komentář dne tady mám od Pokebro TCG, už ať je pondělí, zabijácký komentář, ještě teď mám úsměv na tváři. Moc, kámo, jsem mega rád, že vás to baví. Hej, já musím poděkovat vám, protože já mám teďka úsměv na tváři z vašich všech komentářů a tak dále, prostě víš co, je to úplně mega cool a i mě to mega baví. No a my se uvidíme ve čtvrtek. Dámy a pánové, ať to rychle uběhne, protože já už tu taky točí další díl. No, ale těším se na všechny vaše komentáře, nápady a návrhy. No, mějte se krásně, píšte vásně a jako vždycky, pácku, plácku, high five a čau zatím.